Ti, kteří byli pozvaní, nechtěli. Všichni, kteří byli hodní, nebyli hodní. Tak on zavolal pro ti, kteří byli nehodní. Ti, kterým my říkáme bezbožní, neslušní, prostě zmrzáčení. A on řekl, zavolaj jich, ať přijdou. A oni přišli. Oni prostě uvěřili a přišli. Takže ti hodní nebyli hodní a ti nehodní byli hodní. Protože přišli, uvěřili. Tímto jako Ježíš naznačuje, že ne Bůh určuje, budeš-li ty hoden, ale tu určuješ ty. Jak? Svou vírou. A teď my čteme o synu, který rozhodl, že přijde. Když on rozhodl, že přijde, tak on uvažoval, jak to s Bohem srovnat. Nakonec přišel k sobě. Řekl si, kolik na denníku má u mého otce jídla na zbyt. A já tu umírám hlady. Vstanu, půjdu k otci a řeknu mu, oče, zhřešil jsem proti nebi a proti tobě. Už si nezasloužím být považován za tvého syna. Udělej mě jedním ze svých nadenníků. A tak vstal a vydal se ke svému otci. To je jako ten jako způsob u jeho uvažování. Říká, nejsem hoden být za syna. Tak budu jako sluha za kus chléba. Jsem zhřešil a nejsem hoden. A co tatínek na to? On jako by vůbec to neslyšel. On říká, přineste oblečení, přineste ty nejlepší boty, vemte, udělejte oslavu. Syn vrátil se. Když my půjdeme k Židům, 3. kapitola, tam mluví se o Mojžiši a o Ježiši. A mluví se o tom, že Mojžiš byl jako služebník v Božím domě. Ale Ježíš byl jako syn. A teď je ten důležitý bod, kým ty chceš být v Božím domě. Bohužel my dost často chceme být služebníkama. My jdeme k Bohu a staráme se o službu pro Boha. My chceme něco pro Boha dělat. A Bůh říká, já nechci, aby ty byl služebník. Já tebe nechci přijmout jako služebníka. Já tebe chci přijmout jako syna. Ty říkáš, já nejsem hoden. Bůh říká, to vůbec neřešíme. Já tebe chci mít jako syna. Služebník je vždycky omezený, ale syn zdědí úplně všechno. A teď my vidíme toho druhého syna, který nikam neodcházel od otce. On, když to všechno zaslechl, tak byl urážený. A čím on byl urážený? Stále pracuju a nic. A vidíte, že i když on zůstal, jako byl s otcem, on neměl ten duch synovství. On měl ten duch služebníka. Já prostě makám. A co to mě za to? Ty jsi vždycky se mnou a všechno, co já mám, patří tobě. Ale on sebe tak neviděl. On sebe viděl jako služebníka. Že aspoň nějakého beránka, aspoň nějaké kuzle, aby já měl slavu s kamarádama.